kolem mě líbí. Ne, to nebylo včela. Teď já tebe chci vyfotit. Líbí si to trošku? Vásko, já jsem tu nechal všechny svoje prachy, abych tě tu vzal. To nevadí, mně se tady líbí. Ukaž dubku, jakou máš ve tvých 35. Já nemám 35. No, ale kecej. Kam bym ještě? Jdem do té sauny, jo? Jdeme. Krásno, nádherné, jsem do toho. Ne, nikdo tak nechci. Všichni tady musíte přijet. Ne, je to tu nikde, to nahoří.